Dobré odpoledne, milí diváci. Ahojte všichni, přeji vám krásné odpoledne. Dnes se opravdu City Cocktailu můžete těšit na spoustu úžasných hostů. Já doufám, že z toho tady nepraskneme, protože toho bude strašně moc. Najednou vás pozveme například na dva filmy. Jeden dokumentární a jeden studentský, ale velmi zajímavý. Také se dozvíte, kdo je to pískomil nebo co je to pískomil. No a za malou chvíli přijde členové jedné opravdu úžasné kapely, kterou určitě znáte, a nebudu prozrazovat, kdo to je, ale pustíme si jejich klip. Ring around the dozy, pockets full of posy, ashes, ashes, we all fall down. Wanna play? This is a game. This is your life. This is how you live it. This is how you play it. On the stage every day. Tak já mám ve studiu, správně jste to určitě poznali, dva členy skupiny Noise of Human Art, Noha. Tady Filip Noha a Camila de Oliveira. Ahoj. Ahoj. My jsme si vás pozvali, Camila přišla s kytarou, protože nám na závěr rozhovoru zahraje. Hrozně se teda máme na co těšit. Vy jste přišli pozvat naše diváky nejenom na turné, ale také popovídáme si o vašem novém albu. Takže já nevím, možná se vrhneme k tomu turné. Vy teď vyrážíte kdy a kam všude pojedete? Tak vyrážíme v sobotu do Ostravy, do Fabriku a 4. prosince pak bude Lucerna Music Bar, 5. je Bratislava a 6. jsme v Budapešti a 7. jsme v Brně. Kabinet. Vy vlastně tím, že jste mezinárodní kapela, což u nás v Česku není úplně tak tradiční, snad možná jenom ještě Alvik je takový mezinárodní, tak jako vy. Pokud vás třeba diváci neznají, mohli bychom možná představit členy určitě kapely Noha. Tak já jsem sice narozený v Praze, ale byl jsem asi 20 let v Londýně a v Německu. Camila de Oliveira je z Brazílie, ze São Paula. Pak je tam Chevy Headley, MC Chevy, ten je z New Yorku. A pak máme Tom Herrian, ten je místní na bicí. A Hanele Blue, to je taky z Prahy. A ještě Játra Bas, co říká ten chlapík na basu. Játra Bas. Rozhodně všichni lidé, kteří vás znají a zažili například vaše koncerty, tak ví, že to má velikánskou sílu, že se vám daří téměř nemožné a to opravdu míchat hutnou elektronickou hudbu s živými nástroji. Nicméně možná by ještě diváky zajímalo, to bude teda spíš otázka na Camilu, jak Noise of Human Art vznikl a jak třeba Camila a kdy se do kapely přidala, protože stojí vlastně u těch prvopočátků. Tak to můžeme přeložit. Já bych to přeložil, ale to u těch prvopočátků byl MC Chevy a já. My jsme to založili v roce 1995 a Kamila v kapele teď 2 roky, takže ona u těch počátků jako nebyla. Před to vlastně došlo k té změně. Ano, dvouma rokama došlo k změně a Kamilu jsme tady vlastně našli. We found you in Prague in some clubs playing jam sessions. Kamila totiž jako její hobby nebo vlastně její filozofie je, že projížděla zeměmi jako je Indie. You've been, I just translate your way, you've been in India, in UK, Middle East. Projížděla prostě státy, vždycky zůstala někde 2-3 měsíce a tady zatím zůstala jako nejdýl, protože
já jsem jí nabít tady vlastně pozici jako zpěvačky kytarky v kapele Noha. No. Protože jsem jako hned z těch, z toho, co jsem já viděl, co hraje a co zpívá na těch jam sessionech tady v Praze, tak jsem říkal, že to je ideální zpěvačka jako pro můj vize té kapely. To znamená jako ten mix world music a drum and bass a breakbeat. Tady právě došlo k této změně, nicméně teda Noha funguje, to se datuje k jakému roku? Jak dlouho existuje Noha? 95. je jako první nahrávky jsou z roku 95. Já jsem tenkrát teda žil napůl v Německu a v Londýně a teď před 3 roky jsem se přesídlil jako vlastně do Prahy na furt. Takže ta báze té kapely je teď vlastně tady, jako zkoušky a nahrávky se dělají teď v Praze. A jak fungujete s těmi členy, kteří nejsou v Praze nastálo? Jak vlastně zkoušíte nové věci, jak to přeposíláte na dálku? Ono to už dneska není zase takový problém, není, 21. století, ale přece jak hodně, je to o něco náročnější? Ani ne, tak existují jako přes internet se dá, jako zkoušet se nedá přes internet, jako zkoušet přes Skype jako nejde, protože tam je časový posun, takže to bychom se jako nikdy neshodli, ale nejdřív se jako pošlou třeba nový tracky, se posílají přes internet jako MP3 a teď před tour přijede ten zpěvák a ten zbytek jako den dřív, takže máme generálku v pátek. No a pak se jede na turné a to už je jako všechno daný, jako skloubený, takže to není takový problém. Kamala je tady vždycky jako na určitý období, třeba 3 měsíce je tady, pak je v Brazílii, pak se sem přiletí, protože ty letenky do té Brazílie jsou přece jenom o něco dražší teda. No to je to. To jsou možná teď teda k tomu novému albumu. Já bych to jenom trošku přiložil, aby ona věděla. I'm just talking that you just spend time here like few months, then you go back to Brazil because the tickets for the you know, are really expensive, so. Já teda ještě, aby mohla promluvit i Kamila, tak jestli by třeba Kamila nám mohla říct své pocity vlastně z tohoto alba, jaké má a například jak dlouho jste na něm pracovali, aby taky mohla něco říct. The question is your impression because of the album. What do you feel about the album and how long did it spend to produce it? I feel really positive and happy because the work was made with a lot of love, a lot of positive energy. As a team, we work together. Me and Philippe work hours and hours, days and nights. So it was about 1 year more, yeah. No? 1 year of work. And it's what the people was asking every concert. We want a new album. So I'm happy that I give my contribution so that the band can continue if, you know, more power and energy and let's carry on like this. Já to trošku zkrátím ten překlad, no, jo. I'll make some really short translation. Tak ta deska, jako ta, celý ten vývoj jako trvá rok a něco. A my jsme to nahrávali na Vysočině, kde jako jsme z chaty vlastně udělali studio kompletně. A protože tam je klid a nikdo nás tam neruší. Nicméně to trvalo teda rok a Kamla z toho má velice pozitivní jako pocit, protože ty tracky, které tam jsou, jako vůbec nemají s negativní energií nic společného. My jsme prostě využili té přírody jako inspiraci a používali jsme jako to pozitivní z té přírody. Teda. But you could tell that the public is the one who will say about the album. The public is the one who will say what is about the album. Like, aha, I'm jako really the people is the one who will say about the album. This is what I want. Že vlastně až teprve reakce těch fanoušků nám řekne, co jsme vlastně, jestli jsme udělali dobrý job nebo ne. No. Takhle já to takhle já myslím, rozumím, že teď minimálně můžou reagovat naši diváci, protože Kamila samozřejmě nám přišla sem i živě zahrát, což je naprosto úžasný. Já se s vámi tímto i zároveň rozloučím, budu vám držet pěsti, krásně to pokřtěte. Mějte se hezky, děkuji, že jste přišli. Ahoj. Děkuju. A Kamila nám tady zahraje písničku Dinero. Dinero from the new album? Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you. Guapa que me a mí miraba con su cuerpo a mí. Fui a
tiene con ella yo, pero su padre un grande matador, un mafioso de Jerez, un mafioso de Jerez. Oye María, te cambié los días, pide que tu madre no llame la policía. Anda María, que te quiero vida, tengo muchas ganas de probar tuyo todos días. Dinero, hay dinero, no tengo dinero, pero tengo amor María, dinero. No llame a la policía. Ay, ay. Oy, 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 oy. Zítra by měla být v Brně zahájena jedna velmi zajímavá výstava, na kterou bychom vás rádi pozvali spolu s malířkou Berenikou Soutkovou, kterou vítám na telefonu. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, já už se zaříkávám. Dobré odpoledne, mohla byste divákům ve zkratce představit chystanou výstavu? Ano, bude to výstava mýho otce, Káje Soutka, Patrika Soutka, což je můj bratr a moje. Každý budeme mít přibližně po 15 kusech obrazu, otec tam bude mít číslovaný printy, já olejomalby a můj bratr kresby, takže všeho možného se tam dočkáte. Kde vznikl nápad uspořádat tuto společnou výstavu? No, já jsem přijela z daleka z cest a už tady na mě čekalo od Saudi Gallery, od paní ředitelky nabídka, že by byla možnost udělat takto společnou výstavu. A vzhledem k tomu, že jsem byla, že teďko tady neplánuju v naší republice nic a v Brně mám dobré zkušenosti, tak jsem samozřejmě na to přistoupila velice ráda. Já si myslím, že to je rozhodně parádní, nicméně teda zítřejší zahájení je přístupné veřejnosti? Určitě moc všechny zvu, od 18 hodin, Palác Hlinky, ulice Hlinky 110, myslím, že to je, bude vernisáž, no, tam bude i něco k snědku, ale to uvidíme, necháme se překvapit a kdo bude chtít přijít, tak přijde. Připomínám, že výstava bude otevřená od zítřka do 28. února 2013, takže docela dlouhou dobu, ale je to menší výstava, ale myslím si, že je na co se podívat. Vereniko, já vám moc děkuji, že jste se s námi spojila, pozvala naše diváky na výstavu. Rozhodně, ať se výstava líbí a dneska přeji hezký večer. Naschledanou. Tak to byla Berenika Soutková, její pozvánka na tuto opravdu velmi hezkou výstavu. Nicméně teď přišel čas na to, abychom si pustili skútrařský vstup Katky Polákové, která byla včera na křtu kalendáře pro Světlušku, no a potkala tam Anetu Langerovou. Krásné odpoledne, já jsem vyrazila na křest kalendáře nadačního fondu Světluška. Světlušku všichni určitě znáte, možná ji potkáváte někdy v ulicích, když dělá svoje sbírky, možná znáte Neviditelnou kavárnu nebo Běhy pro Světlušku, které se konaly třeba ve Stromovce tento rok. Zkrátka je to nadační fond pro nevidomé a zrakově postižené, který je velice aktivní v té pomoci. No a na konci roku samozřejmě vydává také svůj kalendář. A já už tady vedle sebe vítám patronku dlouholetou Světlušky, Anetu Langerovou. Aneto, jak se ti líbí ten kalendář, letošní jeho podoba? Vůbec, jak bys shrnula tenhle rok, co se týče aktivit Světlušky? A to budou strašně dlouhá, ale ne, kalendář se mi líbí moc, je to zase nový takový nový směr, my jsme ještě, máme asi čtvrtý kalendář už se Světluškou, takže zase originální počin paní Wagnerové, takže jsem moc ráda, že jsme se opět tady sešli, no a máme za sebou spoustu věcí se Světluškou, máme za sebou kavárnu pod mě, sbírkový dny, potom kavárnu pod mě na kolech dokonce, kdy začal objíždět vlastně Světluščí autobus celou Českou republiku a taky máme za sebou úspěšně naštěstí koncert pro Světlušku, neboli Světlo pro Světlušku, kde vystoupili různí hosté a to je vždycky samozřejmě velké drama, protože to je to přímý přenos, takže jsme z toho vždycky nervózní, ale naštěstí to dopadlo zase dobře, takže se těšíme na příští rok. Příští rok 2013 Světluška oslaví 10 let své existence, tuším, jak dlouho už jste si patronkou? Já jsem patronkou Světlušky od roku, myslím, že 2005, takže tak 6-7 let přibližně.
pojďme ještě zazpomínat, jak vůbec vznikla ta spolupráce a jaké pouto mezi tebou a tímto nadačním fondem za tu dobu vzniklo. No, vzniklo silné pouto. Já už si bez Světlušky asi nedokážu úplně život představit, protože zároveň taky ten tým Světluščí, který mi byl na začátku tak sympatický a proč jsem vlastně do toho všeho šla a i ten symbol toho vlastně ukazování lidem, že můžou někomu dát světlo, že to není jako jenom pro ty nevědomí. Takže jsem za to velmi ráda a doufám, že ta spolupráce potrvá ještě dál. A máme opravdu za sebou docela dost projektů, který si myslím, že se vydařily, že měli úspěch, proto taky Světluška už má tu tradici a má svoje jméno a zasáhla hodně lidí, za což jsem moc ráda, protože opravdu se to všechno dělá jenom na podporu nevidomým, takže jsem prostě ráda, nevím, co na to víc říct, protože to ani víc říct nejde, myslím, že to podařený projekt. 100% souhlasím, poslední otázka, co ty teď chystáš, co tebe čeká v tom novém roce? Já teď v prosinci vyrážím na koncerty s novejma písničkama, které ještě nikdy nikdo neslyšel. Takže to bude takový jako dobrodružný, takže celý prosinec budeme vlastně koncertovat, budeme hrát nové písně, které tam lidi uslyší úplně poprvé. Je to takový pokus a na začátku roku bychom měli tyhle ty nové písničky zaznamenat na desku, takže se tak na tu desku připravíme a budeme se těšit. Myslím, že teďka v prosinci bude docela legrace, protože kolikrát nám samozřejmě vypadává text, vypadávají akordy, že ty písničky jsou čerstvé, ještě nejsou zajetý, takže to bude asi dobrodružný dom. My se těšíme samozřejmě na výsledek a vy můžete také podpořit Světlušku, ať už koupí kalendáře, nebo když se kouknete na jejich webové stránky, tak určitě můžete tomu nadačnímu fondu také nějak přispět i vy. A já už teď mám ve studiu naše další dva hosty, teda první dva ze čtyřech, kteří vlastně dneska se tady představí a vy vlastně představíte našim divákům nový studentský film Praha má lásko, který je teď od minulého čtvrtka v kinech. Já teda vítám ve studiu dva Tomáše. Tomáš Pavlíček a Tomáš Pešula. Tak teď jsem to nespletla, protože dva Tomášové mi dávají zabrat. Mohli bychom teda divákům nějak ve zkratce přiblížit tenhle ten projekt, projekt filmový, jak vznikl, je to studentský film, jak se dostal do kin, jak získal peníze a tak dále. Tak Praha má lásko je povídkový film, je to film několika tvůrců a je to debut čtyřech režisérů, Markéty Černé a Tomáše Pavlíčka, Viktorie Curenkové a Jakuba Šmída. A tento projekt jsme začali vyvíjet už spolu se spolužáky někdy na podzim roku 2009. 3 roky po dobu vlastně našeho skoro celého studia nás doprovázel na tý FAMU. My jsme ho realizovali. Dlouhá doba, pěkně. No. Realizovali jsme to jako mimořádné cvičení mimo naše povinné práce na FAMU a velmi nás podpořila distribuční společnost, která zároveň vstoupila do koprodukce toho filmu a to je Bonton Film a proto jsme se dostali i do kina. Tak to je, myslím, že jedně dobře. Možná bychom mohli divákům říct, vám se vlastně podařilo i díky teda těmto koprodukčním podporám a podobně získat do filmu asi zřejmě třeba i Květu Fialovou, že tam vlastně tam máte docela i herecké skvosty, jako je Michal Kern, který je zatím neúplně tolik slavný, ale rozhodně úplně úžasný. Mohli bychom teda ještě diváky možná nalákat. Ještě Jan Budař tam je, že jo, ten tam taky asi perlí, kdo tam teda všechno hraje. Tak my jsme teda nechávali volnou svobodu tvůrcům, aby při tom výběru těch herců o povídce obyčejný jízdní řád asi poví Tomáš, jak vybíral herce? No já jsem je vybíral tak, že prostě ty herci, co tam jsou, což je Maruška Doležová a Matěj Nechvátal, jsou prostě dobrý, si myslím. Do toho scénáře si sedli, udělali jsme zkoušky a fungovalo to. Tak to. A myslím si, že Jan Budař, Květa Fialová a další hvězdy, že to není jenom kvůli tomu, že je to Bonton film nebo velká koprodukce, spíše o tom, že ten autor prostě si to nějakým způsobem napíše, někoho si vybere a pokud je na něj slušný a třeba Květu Fialovou nebo Jana Budaře to baví, tak to dělají, protože je to baví, to je hlavní ten důvod. No. Takže to si myslím, že je jako třeba věc, která z toho filmu je cítit, že to je jako dělaný s radostí. No. Tak to je jako dobrý, no, jasně. Květu Fialovou a Honzu Budaře obsadila do své povídky Viktorie Curenková, ta zrovna kombinuje teda herce a neherce, takže v hlavní roli tam hraje její sestřenice ze Skotska, Ala Alexandrov, a ta má tu hlavní roli a v těch vedlejších, právě v tom je ta povídka třeba zajímavá, jsou Honza Budař, Květa Fialová. V první povídce pak máme Michala Kerna, Jaromíru Mílovou. Ještě bychom se, než si pustíme trailer k Praha má lásko, tak ještě teda Tomáši na tebe otázka, co je teda point té tvé povídky, v čem vidíš ten smysl, jak dlouho jsi teda na tom pracoval?
No, pracoval jsem, natáčelo se to 4 dny, ale natáčelo se to už jako dávno. A je to, jmenuje se to Obyčejný zvířat a je to o takovém konfliktu řádu a neřádu. Je tam Maruška Doležalová hraje uspořádanou slečnu a Matěj Nechvátal hraje neuspořádaného mladíka. A tak jako spolu chodí po nuslích, prožijou jeden den, povídají se, ale každý vlastně říká to svoje a vlastně mají problém se poslouchat. A na konci se třeba i začnou poslouchat a něco se dozvědí. Takže happy end, jak hrom. No, není to úplně happy end, je to takový jako nakousnutí happy endu. Tak jo, to myslím, že je dobrý. Tak teď budeme muset pokračovat, ale budeme pokračovat teda trailerem k Praha má lásko. S tebou se Tomáši loučím a s tebou se Tomáši ještě uvidíme. Vlastně dostalo do Prahy. Máš prosím tě cigaretu? Ne. A dáš mi svoje telefonní číslo? Že lidi by si měli plnit své sny, protože potom jsou šťastnější. Hele, jak dlouho už to takhle děláš? Já nevím, ale už mě to moc nebaví. Mě taky ne. Ale když tě dlouho nevidím, tak chci tě hrozně vidět. A pak tě všude hledám a věčně se s tím potýkám. A když tě najdu, tak radši utíkám. Já miluji tě, miluju. Zajímám jako o to mystifikčno. Doufám, že potkám ducha. Miluju tě, líbím tě. Miluju tě, kochám tě. Miluju tě, živím. Jako ono je taky důležitý si trošku říct, jako kdo to režíruje. Že já bych se hrozně nerad... A kdo to režíruje? Tak to byl tedy trailer k novému filmu Praha má lásku, který určitě stojí za naši pozornost. A já tady ve studiu ještě vítám navíc Lucii Kajánkovou. Dobrý večer. Ahoj. Ty jsi režisérka, zároveň herečka jedné z těch 4 povídek, a to tedy Tajemství památníků. Mohli bychom se teda malinko dotknout teda té tvé povídky, přibližně o čem je a proč jsi rozhodla zároveň to režírovat a zároveň v tom hrát a jak je to složité, protože zároveň uvnitř a potom i zvenku, jako není úplně tak jednoduchý, ne? A tak o toho je velmi důležité, že my jsme na to byli 2. My to povídku dělali vlastně celou spolu s Jakubem Šmídem, který tady dneska není. A vlastně dohromady jsme vytvořili ten koncept a zároveň si v tom oba hrajeme ty 2 hlavní postavy patrajících dokumentaristů. A pro nás to bylo vlastně, kromě toho příběhu, který jsme chtěli vyprávět a zvolili jsme pro něj formu falešného dokumentu, tak jsme se rozhodli, že si chceme zároveň zkusit si v tom i hrát a kromě toho, když v tom vlastně parodujem přístup famáku k nějakému materiálu, tak bychom do toho měli někoho obsazovat, když si ty komické famáky můžeme zahrát sami 2. Jasně. Ještě taková otázka, která se nabízí a která je podle mě možná docela i důležitá. Co všechny ty 4 povídky spojuje? Je to Praha? Je to tedy asi nějaká láska k Praze? Je tam ještě něco dalšího zatím? Určitě Praha je teda spojovacím hlavním motivem těch všech povídek. Pak jsou to i ty vybrané čtvrtě, protože ten film se odehrává většinou v industriálních čtvrtí v Libni, Žižkovu, Nuslích. Dále je to nějaký motiv osamělosti těch hlavních protagonistů, ale i zároveň těch mladých lidí v tak velkém městě, jako je Praha. A máme to pospojované i hudební dramaturgii jednotným konceptem. Hudbu nám k filmu složila, zkomponovala karlínsko-žižkovská kapela Vůbec Dud. Aha, rozhodně dobrý, že to teď víme. Já vám oběma moc děkuji, že jste přišli a že jsme se takhle aspoň ve zkratce o tomto filmu popovídali. Já jsem ráda, že se tento projekt vydařil. 3 roky práce a úsilí opravdu není málo, takže
To je super, že se to podařilo. Děkujeme. Přeji hodně štěstí do budoucna. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Tak ještě prý asi někdo má přijít, jak jsem se dozvěděla. Což teda samozřejmě, jak jsem, ano, ano, vy ne. A my se dozvíme teda, kdo je Pískomil. Já jsem slíbila, že se dozvíme, kdo je to Pískomil. Já to sama nevím, takže já doufám, že se to teď dozvím. A teď ve studiu vlastně vítám Kristýnu a Ondřeje Pečenku. Ahoj. Ahoj. To bude Pískomil? To je přesně on. To je přesně on. Takže co má tady za ušima Pískomil? Co všechno vyvádí? Co s ním vy vyvádíte? No, Pískomil umí skládat krásné písničky, umí je pak nahrávat a hrát je živě na koncertech. Skvěle do nich píská a nahrál tady je všechny na tohleto CDčko, který se jmenuje Kdy už tam budem. Jaký je Pískomil starý? No, to nám vlastně ještě neřekl, tím se nám nesvěřil, ne? No, on začal s tady jen pracovat už jako tak třeba v únoru a světlo světa spatřil tak třeba jako v květnu. A vy máte za sebou teda určité koncerty nebo vystoupení s Pískomilem po celé České republice. Předpokládám, že to bude možná určený víceméně pro děti, ale jak jsem se o vás dozvěděla, tak to není nudné ani pro dospělé. Takže jestli byste nám mohli teda malinko prozradit teda, v čem je ten fígl? No tak fígl je v tom, že já jako otec a Kristýna teda zatím ne jako matka, ale taková jako hlavní tvůrčí dvojice toho projektu, kde Kristýna hlavně píše ty texty, v tuhle chvíli hlavně o svém dětství, když sportovala a tak jako různě se snažila o různý jako pozdější svoje profese. Ale souvisí to tak s tím, že ten Pískomil vlastně je jakoby šéf té kapely, řídí dodávku, a my jsme prostě tak jako v pozadí. Nás si postupně našel všechny a my jsme mu vyprávili ty svoje příběhy z dětství, někdo mu vyprávil příběhy, protože už děti má, jako tady Ondra s Karolínkou, který tam fungujou. A ty příběhy jsme postupně nahráli na to CDčko právě. Takže kolik vás je tedy i s Pískomilem, co se týká teda takhle celé teda kompánie vaší? Jsou různé varianty, je nás třeba až 7. Důležité je možná říct, že s náma vystupuje z těch známějších lidí Radek Gypsy Banga. A my bychom teda rádi pozvali všechny diváky TV5 na křest, jestli můžeme, který se odehraje 1.12. na Prádle, v divadle na Prádle. Což tady je tady v Praze, takže to je spíš pozvánka pro ty pražské, protože předpokládám, že z Ostravy asi do Prahy na křest bohužel nepojedou, nicméně tak aspoň teda pro ty pražské. Kolik hodin, kdy, kde? Máme vlastně dvě představení od 11 a od 2. A všichni se můžou těšit na živou kapelu, která hraje živý písničky. To je důležité říct, že to není vlastně nějaký jakoby reprodukovaný představení s konfetami pro děti, ale vlastně je to normální živá koncert, kapela, která skáče do vzduchu. Děti normálně můžou udělat kotel a řádit a všechno je dovolený. Můžou všechno je dovolený. Být i na pódiu s náma. A ty písničky už si můžou předem naposlouchat tady na tomhle tom CDčku. A co se týká právě těch dětí a rodičů, kteří by se chtěli zařádit bez hranic, například z Ostravy v Brně, chystáte se tam teď v nadcházejících dnech, týdnech někam takhle vyjet mimo Prahu? No zatím ne, ale doporučovali bychom, aby všichni sledovali naše stránky www.pískomilsevrací.cz, kde budeme postupně přidávat ty termíny, protože vlastně začínáme. A my chceme totiž hlavně se víc přiblížit těm dětem takovým stylem, že bychom jezdili po školách, po různých mateřských centrech klidně a tak. Takže to může být zároveň, jestli nás třeba někdo vidí na internetu i z těch míst odlehlejších, taková jako inspirace pro to, aby se nás pozval. Takže já vnímám, že to je například něco možná podobného, co už tady konečně pro děti vymyslel Kašpárek v rohlíku. U čeho se prostě děti baví, dospělí se baví, děti prostě na to řádí, chtějí to po rodičích, rodičům nezbyde nic jiného, než si to pustit taky. A takhle to jde dohromady. Chápu to správně, že to je prostě legrace. Vypadá to veliká. Tak, jeví se to tak. A není tajemstvím, že my jsme vlastně v Kašpárku v rohlíku jakoby byli, ale teď máme tady toho Pískomila. A ten nás baví víc. Aha. Hele, ještě možná bychom se mohli teda podívat na ty tvoje texty z dětství, nebo jak jsem to pochopila,
Vysvětli mi to, prosím tě, já tomu nerozumím. A co mám vysvětlovat? Nevím, ty texty z dětství. No já jsem prostě chtěla... vzpomínala, když jsem byla dítě, co mě bavilo, co jsem chtěla, co jsem měla ráda, takže tam třeba písnička o tom, jak děti chtějí být strašně dospělí, protože dospělí už si můžou dělat, co chtějí, na rozdíl od dětí. To je pravda, no, to jsem chtěla být taky, no, dospělá. No takže na koncertech se tam... ptáme dětí právě, co si myslej, že by jako dospělí mohli dělat, na co se těší, až budou dospělí, že budou moc dělat. Dozvídáme se teda krásný věci, z dětí to padá, takový věci. Ale je tam třeba zase naopak písnička, jak dospělí, když už jsou teda dospělí, by zase rádi zpátky byli děti, takže jsou tam vlastně dva ty pohledy prostě. Že? A na tom se zase pobaví ty dospělí. No, o čem dál ještě jsou takhle ty písničky? Tam písnička, jak jsem chtěla být třeba olympionička, vítězka prostě olympiády, takže jsem celý dětství sportovala, neměla jsem čas na nic jiného, na kluky a na žádný zábavy na televizi se dívat, což vlastně je trošku pravda. Mí rodiče byli ke mně takový ctižádostivý velmi. Tam je přímo text, Kristýna jak skáče do té vody na tom, v tom bazénu a zpívá kluci pláčou, za mnou skáčou, ale já uplavu. Jsem holka sportovací. No, nebo tam je Karolínka, která je druhá zpěvačka, tady Ondrova žena, tak je vlastně písnička o tom, jak jsme nejlepší kámošky, což je vlastně nějaký pravda. My se fakt známe úplně od útlýho dětství a vydrželo nám to až do dnešního věku. A dokonce spolu máme kapelu, což je snad sen každých malých holčiček, mít spolu takovouhle jako bejt. Dokonce u nás Kristýna někdy i bydlí. Jejdan, Manko, tak když to tvoříme vlastně spolu teda pořád. To je správně, aspoň něco vytvoříte. Ale úplně jenom krátká otázka nakonec. Fakt na ní nemáme úplně moc času. Co chystáte tedy na další rok? Krom toho hraní, koncertování, všude možně. To CD je z Brusu nový, takže ho musíme představit každopádně co nejvíc dětem. My jsme strašně rádi, že ho máme, protože naši první zásilku se šrotovala šrotovna. No. Se prohodili balíky na poště. Takže tohle CDčko je hrozně speciální tím, že vlastně už je to dolis. Jo. Takže my jsme, sotva jsme začali, už děláme dolis. No. Ne, tak to prostě se tak občas stává, no, to je prostě mistra potvora. Jednou za 10 let, ale. No, jako jo, no, tak jste měli štígro, hele, teď už budete mít štěstí, tady tohleto jste ustáli. Já vám děkuji, že jste přišli, ahoj Písko, milé, měj se pěkně, pozdrav diváky, rozluč se. Písko, neumím pískat, no. Tak jo, tak jo, tak hele, ahoj, mějte se. Čau. Čau. Dnes pro vás máme ještě jednu telefonickou pozvánku, taktéž na výstavu, ovšem na druhé straně republiky, a to na výstavu v Plzni. Více informací pro nás má pan Jaroslav Kares. Dobré odpoledne. Krásný podvečer vám i televizní divákům. Proč jste se rozhodli uspořádat výstavu TG Masaryk a Československá armáda? Chtěli bychom občanům naší země poukázat primární podíl prezidenta Masaryka a Československé armády na vzniku svobodného Československa a na jeho morálním, vlasteneckém a demokraticky humanitním základu. Myslíme si, že právě tyto hodnoty dnešnímu státu a velké části národa chybí a vedou k určitému marazmu dnešní doby. Co vše bude výstava obsahovat přesně a kam se na ní mohou naši diváci přijít podívat? Takže výstava vznikla v rámci projektu Legie Stoup příležitosti 75. výročí umrtí pana prezidenta Masaryka a bude vystavena v muzeu generála Petna v Plzni na pobřežní ulici 10. Bude tady vystavena od 28. listopadu do 28. února 2013 zdarma vždy v době otevření muzea. Dokdy tedy výstava potrvá? Teď nevím, jestli jsem to nepřeslechla. 28. února 2013. Tak já vám, pane Karasi, moc děkuji, že jste se s námi spojil a rozhodně, ať se výstava líbí a má u vašich návštěvníků úspěch. Dneska přeju hezký večer. Naschledanou. Díky moc. No, my ve studiu máme našeho posledního hosta a tím je Nenad Ognjenović. Ognjenović, ano. Dobrý, mám to za sebou. Dobré odpoledne, já vás tady vítám. A vy žijete v Praze už dlouhou dobu. Už ale 22 let. 22 let. Ovšem nejste z Čech, jste vlastně z bývalé Jugoslávie. Přesně tak, ze Srbska. Ze Srbska. A zároveň, ale ovšem pro nás máte pozvánku na váš nový film, což by měl být dokumentární film. Tak jestli bychom... Celovečerní dokumentární film. Tak. Můžeme ho divákům představit? Ano, samozřejmě, ale já bych poprvé chtěl poděkovat na pozvání a já vám předávám tuhle
pozvánku, abyste vy taky přišli. Zítra bude v městské knihovně ta světová premiéra. Je to celovečerní dokumentární film, který vypráví vlastně o srbských malířích, kteří studovali v Praze a žili malířství začátkem minulého století. A nějakým způsobem vlastně u nás jsou strašně známí. A jinak, jak jsem přišel, aby dělal ten film, začalo to asi před 4 roky. A na českých aukcích se objevovali spoustu obrazů těch našich známých srbských, vlastně jugoslavských malířů. Tak mě to naprosto začalo zajímat, kde jsou byli, jak vůbec ty obrazy přišly do České republiky. Vlastně oni vůbec nepřišli, ale zůstali tady. Aha. A tak jsem se dozvěděl, že v mém filmu je těch 14 malířů, vlastně, kteří tady studovali a ty obrazy zůstaly tady. Jinak film je důležitý kvůli tomu, že vypraví o těch malířích, kteří vlastně na jejich vývoj, její vývoj ovlivnila vlastně ta kulturní klima v České republice, protože v té době začátkem minulého století se říkalo, to, co se objeví v Paříži, tak už pátek je v Praze. Aha. Takže ona totiž Praha dřív platila za veliké centrum kultury, tedy výtvarného umění, takže to všechny ty malíře spojuje, že byli Prahou prostě ovlivněni, protože tady studovali. Nicméně, z čeho se tedy dokument skládá, protože většina, nebo asi teda téměř všichni malíři bohužel už nežijí, předpokládám. Ani jeden. Přece ani jeden. Ani jeden zůstala, jenom její díla, nějaké fotografie, jinak film se skládá z archivních filmových materiálů, který mi poskytnula Národní filmový archiv z Prahy a Jugoslovenská kinotéka z Bělehradu. To všechno, co se týká toho období. Jak jsem řekl, 4 roky jsem dělal tenhle ten film, to byla nějaká trasa s filmovým štábem, jsme udělali přes 25 000 km, nevím, pro někoho to moc, pro někoho málo, ale my jsme tu celou objeli bývalou Jugoslaviu, všechny známé galerie a muzeuma a taky tady v České republice, tam jsme natočili ta díla a asi před 23 eminentních historiků umění českých, chorvatských, srbských a bosenštích účinkují v tom filmu. Oni vyprávě, tak jsme kolega stříhač, který jsem vám dělal asi 2 roky, 2 leta, vlastně jsme dali to všechno dohromady a ten film trvá 104 minuty. Jak dlouho jste na tom pracoval? 4 roky, to jste říkal, ale kdo všechno na tom s vámi ještě pracoval? Kolik vás na to muselo být, aby se toto podařilo? Je to výborný dotaz. Mělo nás být dost. Vlastně to trvalo tolik dlouho, protože jsem já dělal sám jako režisér na tom. Samozřejmě ty historici umění mi pomohli takovým způsobem, že jsem já se dozvěděl o spoustu věcí. Teprve, když jsem přišel se štábem, natočil to a ve střižně se dozvěděl o spoustu věcí. A jinak srbský nejznámější historik umění Nikola Kusovac mě to moc znamenalo, když mi řekl, Nenade, aby ti pravdu řekl, to, co jsi udělal jako režisér, to měl udělat někdo z nás historiků umění, protože Praha je vlastně tím třetím důležitým centrem na vývoji srbského malířství, kromě Paříže a Mníchova. Mm-hmm. Co vás, Nenade, ovšem přivedlo před těmi 22 lety do Prahy a co vás v Praze udrželo? Protože to tak trošičku o Praze. Já jsem v Bělehradě absolvoval chranu režii a známý kolega, který tady žije, mi řekl, že existuje možnost, aby dostal stipendium postgraduálu na FAMU. Tak jsem měl to štěstí mezi nás, nevím, kolik nás tam bylo. Dostal jsem tam stipendium u pana Radovana Lukavského a Otokara Vavry, tak jsem tady absolvoval vlastně postgraduáloval práci s hercima na FAMU. A tím pádem samozřejmě jsem tady i zůstal vlastně, já jsem přišel dřív, než byla ta válka v Jugoslávii, tak jsem jenom zavolal rodičům a řekl, víte co, já tady zůstanu několik měsíců, dokdy se to trošku uklidní. Tak to se uklidňuje už 22 let.
To se uklidnilo, ale to já myslím, že se to tam malinko uklidnilo. No je, já tam jezdím trošičku. Každý rok, je to tam mnohem lepší, díky ano, bohu. Ano. Nicméně, čím je třeba pro vás Praha možná tak zajímavá, že si myslíte, že to opravdu tehdy těm všem malířům stálo za to, že se opravdu tím nechali ovlivnit? Rektor Akademie výtvarných umění v Praze to výborně ve filmu vysvětluje, říká, no, nebylo ta Praha tolik daleka, ta jazyková bariéra neexistovalo, nebylo to ani tolik drahý. Kulturní centrum, české holke, pivo. A to vás tady udrželo. A ono to vlastně tak furt zůstalo stejný. Já akorát nepiju pivo. Nepijete pivo. Nicméně ještě tady otázka k filmu. Půjde potom film, krom tedy zítřejší projekce, do normálních kin? Kde to ještě budeme moct vidět? Pokud bychom teda nejmenovali jiné televize. Ano, ve čtvrtek hned bude ta repríza premiére v Novém Boru. Boru. Ano. A potom na festivalech jak v České republice a v Srbsku. Takže potom očekávám, když ten film zažije ten svůj filmový život festivalový, tak předpokládám, že by státní televize, vlastně srbská státní televize už má zájem a uvidíme, jak to dopadne tady v České republice. Já doufám, že se rozhodně tímto filmem budou moc pokochat jak diváci tady u nás v Praze, tak tedy i v Srbsku. Děkuju, Nenade, že jste přišel k nám do City Cocktailu. Rozhodně ať má film úspěch a gratuluju vám za takovou velikou, krásnou, mravenčí práci. Mějte hezký večer. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Tak já doufám, že jste z toho nepraskli. Já si teda myslím, že ten dnešní City Cocktail byl opravdu neskutečně natřískaný, ale to je vlastně dobře. Zítra bude samozřejmě neméně zajímavý, a to hnedka po 16. hodině, jako každý den, a můžete se těšit například na ABBA Revival. Takže dneska přeju hezký večer, ahoj.